Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte. Dětská hřiště ve Vyškově, mini městečko akce pro děti, zahrajte si na piano v zámecké zahradě, vyškovští sokoly uctili památku svých zakladatelů a na závěr ve Vyškově byl založen klub podnikatelek. Letní prázdniny jsou nejideálnějším obdobím pro využití dětských hřišť. Je ale množství hřišť pro děti ve Vyškově dostatečné? Na území města Vyškova se nachází celkem 24 dětských hřišť a dalších 7 menších hracích ploch. Dalších 7 hřišť je potom určeno pro hraní volejbalu nebo fotbalu, ty jsou s pískovými anebo asfaltovými povrchy. Máme tu i takzvaná fitness hřiště, a to na sídlišti Osvobození a Tyršova. Tam se nachází hrací prvky pro dospělé. Neexistuje věkové omezení pro vstup dětí na samotné hřiště, pouze pro vstup na herní prvky. To znamená, že většina herních prvků je určena pro děti od 3 do 12, popřípadě 14 let. Takzvaná houpadla jsou potom pro děti od 2 do 7 let. Pro všechny prvky ale platí, že děti do 7 let je musí využívat pouze pod dozorem dospělé osoby. Veřejně přístupná hřiště s pískovištěm, která jsou oplocena a obohacena o provozní řád, jsou na sídlišti Víta Nejedlého, Sochorova, Dukelská, Tyršova a Palánek. Dále na ulici Hybešova, Lípová a AB Svojsíka. Provádí se pravidelná údržba dětských hřišť, co se týče pískovišť, tak tam je písek vyměňován vždy každoročně. Probíhá i sekání trávy, to znamená, že podle potřeby se seká tráva jednou za 14 dní až 3 týdny. Hygienické kontroly byly prováděny v minulých letech, většina pískovišť byla vždy v pořádku. Například v roce 2009 se kontrolovalo 13 pískovišť a všechny vzorky byly negativní. Nyní se soustředujeme na revizi dětských prvků, ta je dražší, ale pro nás důležitější. Vyplývá z ní také, které prvky je potřeba opravit a na to se potom zaměříme. Děti by se měly chovat dle provozních řádů, které jsou umístěny na všech zmíněných hřištích. Provozní řád je instalován na všech hřištích, jeho znění schvaluje Rada města. Lidé zde najdou vlastně seznam prvků a také pravidla hygieny a bezpečnosti. To znamená, že lidé by se měli chovat tak, aby neohrožovali sebe ani ostatní návštěvníky dětských hřišť. Dále je tu třeba zákaz manipulace s rozdělaným s otevřeným ohněm, zákaz kouření, zákaz konzumace alkoholu a užívání drog, ale také zákaz vodění psů a koček. Dětská hřiště, která se nachází v blízkosti frekventovaných silnic, jsou vždy ohraničeny plotem pro bezpečnost malých dětí. Dětských hřišť a hracích ploch není nikdy dost, a tak se chystají i novinky v letošním roce. Letos připravujeme třetí etapu takzvaného oranžového hřiště na rozvojových plochách smetanových sadů. Začátek by měl proběhnout zhruba od konce srpna. Nechceme, aby nyní stavební úpravy omezovaly vlastně návštěvu dětí v tak hojně využívané prázdninové době. Celkové náklady by měly být zhruba ve výši 850 tisíc korun a částka 350 tisíc by potom měla jít z dotace na dace ČES. Děti se mohou těšit na nové prvky, například na lanovku se sedákem. Bude také dokončen kopec na sáňkování, který je taky na tomto hřišti. Jinak nové dětské herní prvky jsou letos i na dalších hřištích. Ta investice byla v řádu 500 000 korun. Nové prvky jsou umístěny například na hřišti Mateřského centra Radost ve Smetanových sadech, na sídlišti Osvobození, Tyršova, Palánek, ale také v místní části Hamiltony. Přibyly i 4 nové dopadové plochy, a to právě na hřišti ve Smetanových sadech, dále na ulici Puškinova, a 2 nové plochy jsou také v místní části Hamiltony. O předposledním srpnovém víkendu se část ulice Lípová proměnila v dětské mini městečko. Akce organizovaná Apoštolskou církví Vyškov a Křesťanským centrem měla za úkol seznámit malé účastníky s tím, jak v životě funguje koloběh práce a peněz. Děti na asi 20 stanovištích se stanou miniobčany tohoto městečka. Na těchto stanovištích soutěží, vyrábí, pracují a dostávají za to odměnu. A potom si za ty miniměstské penízky můžou zase koupit třeba hot dog nebo jiné občerstvení, a nebo i třeba na trampolínu a podobně. Je to nějak věkově omezené, nebo jaká je ta cílová skupina? Tak věkově to omezení je zhruba od 3 let do 14, tak aby ty děti, které jsou ty nejmenší, tak s těmi rodiči byli ještě schopni ty disciplíny plnit, a do těch 14, protože pak už zase začíná kategorie mládežníků a pro ně máme jiné programy. Děti se během pobytu v mini městečku na vlastní kůži přesvědčili, jakou hodnotu mají peníze. Atrakcí bylo na jednotlivých stanovištích víc než dost a každý si mohl přijít na své. Peníze k útratě si však bylo nutné nejprve vydělat. Co probíhá na vašem stanovišti? Tak tady nechám děti vozit tady tyhle ty trakaře, takže představuju takový taxíky, můžou někoho naložit a svézt ho, mají za to zaplatit 9 vyškovských korun.
a jinak si něco i přitom vydělají. Na našem stanovišti máme balónky. Děti si musí odpracovat 10 nebo 15 minut podle toho, jak zrovna je nebo není poptávka po těch balónkách. A když si to odpracují, tak prostě jdou zase na to svoje, na ten úřad práce, tam vlastně dostanou ty peníze. A oni buď teda nafukují, mají možnost pusou, malým nafukovadlem, velkým nafukovadlem, a nebo můžou prodávat balónky. Jo? To jsou vlastně dvě činnosti. Akce byla proložena několika divadelními představeními a nabídla dětem velice příjemně strávený den. Vyvrcholením se pak stalo vyhlášení nejúspěšnějších občanů, kteří v městečku hospodařili nejlépe. Libozvučné tóny piana se v těchto dnech rozeznívají zámeckou zahradou. Vyškov je tak dalším městem, které se připojilo k projektu Piana na ulici, jenž odstartoval v Praze minulé léto. Projekt Piana na ulici je vlastně o oživování veřejných prostorů. Kdokoliv může darovat piano, najde se nadšenec nebo může zavolat nám, my ho někam zkusíme umístit do veřejného prostranství a to piano tam zůstane, po případě se bude stěhovat, ale pořád by mělo být přístupné veřejnosti, aby oživovalo ten prostor, aby se lidé setkávali, aby jsme tak nějak změnili pohled na ty místa, kde se scházíme, kudy chodíme každý den. Zásluhy na umístění piana v zámecké loďi má město ve spolupráci s Jihomoravskou komunitní nadací, kde hlavní myšlenka vzešla od programové manažerky Kateřiny Sedláčkové. Já jsem se vlastně na jaře přistěhovala do Vyškova a měla jsem potřebu něco tady začít dělat, nějak oživit veřejné prostory, protože jako nově přistěhovaná vidím město zatím jinak, než asi ti, co už tady žijí další dobu. A v ničeho nic se objevila výzva, že někdo by do Vyškova nebo z okolí Vyškova by rád daroval piano. Tak jsem se to okamžitě chopila a začala jsem vymýšlet kam. A bylo to všechno vlastně pro mě hrozně těžké, protože znám tady velmi málo lidí a nevěděla jsem, na koho se obrátit a podobně. A nakonec tady máme teda to piano. Piano je z Nových Sadů, z občanského sdružení Sanga. Není však vždy jednoduché najít pro piano vhodné místo. Například v Olomouci musel klavír z vlakového nádraží zmizet z důvodu rušení zaměstnanců drah při práci. Já jsem se bavila s lidma, kde by tak si, se jim líbilo piano, kde by to bylo tak nejpříjemnější, kde by naopak vadilo. A společně s panem Kolaříkem z městského úřadu jsme přišli na to, že zámecká zahrada je nejvhodnější. Jednak je tady loďie, kde aby na něj nepršelo na to piano, jednak je to příležitost oživit zámeckou zahradu, která je hrozně hezká, je to tady příjemné, ale člověk sem jen tak prostě nemá důvod zajít. Jak dlouho bude mít piano místo v zámecké loďii, bude záležet na obyvatelích města. Dál necháváme to vlastně svému osudu. Při těchto projektech to velmi často bývá tak, že lidé si řeknou. Situace se prostě naskytnou různé příležitosti a lidé si řeknou, nám tady to piano vadí, nebo naopak, pojďme tady dělat každý rok festival hraní na piana, nebo pojďme ho přestěhovat jinam na vhodnější místo. Své piano mají i města Brno, a to od loňského srpna a také Prostějov, kde bylo umístěno letos v květnu. Piana v České republice neunikly ani hledáčku vandalu. Ti klavíry poničili v Písku a také na pražském náměstí Míru. A tak doufejme, že se Vyškov nezapíše mezi ně. Piana na ulici již pomalu nahrazuje další projekt Šachy na ulici. Představitelé Vyškovského Sokola při tradičním srpnovém shromáždění vzpomenuli na významné osobnosti svojí historie. V prostorách Vyškovského hřbitova uctili památku doktora Stanislava Bukovského, po kterém nese Sokolská župa ve Vyškově své jméno. Druhou vzpomínanou osobností se stala legendární atletka Eliška Misáková, historicky jediná držitelka zlaté olympijské medaile in memoriam. Doktor Bukovský byl druhým starostou České obce Sokolské, byl to vyškovský rodák a byl členem tělocvičné jednoty Vyškov. Bohužel se dosti angažoval hlavně ve válečném období, kde byl prakticky v roce 1942 umučen a osvětěný skonal. My chceme a budeme tuto vzpomínku vždycky hrdě se k ní nejenom hlásit, ale budeme ji podporovat, protože on měl za úkol i budování a rozkvět sokolského hnutí nejenom tady na Vyškovsku, ale i v celé republice. Obě osobnosti spojuje, že svou činností překročili hranice města. Stanislav Bukovský patřil k velkým propagátorům Sokola a těsně před druhou světovou válkou chvíli pracoval i jako ministr školství.
Eliška Misáková byla velkou atletickou nadějí, která se kvalifikovala na olympiádu v Londýně roku 1948. V jejím průběhu však podlehla dětské obrně. I přes svoji těžké onemocnění se stále snažila, aby mohla reprezentovat nejenom českou obec Sokolsko, to znamená Sokoly, ale hlavně reprezentovat naši zemi, která po poválečném období rozkvajetala a ten sport se naplno rozvíjel. Být živnostníkem či podnikatelem je povolání a práce jako každá jiná. Pokud ji však chcete dělat poctivě a chcete budovat firmu s výhledem do budoucna, tak to stojí mnoho času, práce a energie. Když se rozhodne podnikat žena, tak to má ještě o dost těžší. Také proto byl ve Vyškově založen klub podnikatelek. Hospodářská komora ve spolupráci s městem Vyškovem a společností BV předložila tento projekt, který byl přijat. A jedním z produktů tohoto projektu je založení klubu podnikatelek, žen podnikatelek a vyhlášení soutěže o ženu podnikatelku roku okresu Vyškov. Takže spolupracujeme s městem i s dalšími městy, s Bučovicemi a se Slavkovem, aby ten záměr založení klubu se naplnil, což už se nám v této době podařilo. A nyní jsme vyhlásili soutěž o ženu podnikatelku roku okresu Vyškov a rádi bychom ty vyhodnocené ženy odměnili a velmi silně popularizovali. Klub je vlastně takový společenství žen podnikatelek a manažerek a mělo by to být takový vlastně prostředí, kde bychom si mohli povídat o podnikatelských nejen úspěších, ale i útrapách a samozřejmě tak, abychom se vzájemně poznali, byli si vzájemně nápomocní a věřím tomu, že tam vzniknou nejen obchodní, ale i přátelské vztahy. Tento klub vlastně vznikl s podtitulem Nejsme v tom sami, takže opravdu mělo by to být hlavně pro ženy. Na první klubové setkání nás bylo asi zhruba 26 žen, což si myslím, že považuji za velký úspěch. A já sama mám potom takové reakce od žen, kdy opravdu jim se to líbilo, to celé tady to klubové setkání a myslím si, že by mohlo přinést spoustu pozitivních věcí pro nás, pro všechny a věříme tomu, že ten klub se rozjede a bude tady fungovat. Ve Vyškově je spousta podnikatelek, ale bohužel vzájemně o sobě nevíme a myslím si, že pokud to funguje v Brně, proč by to nemohlo fungovat na úrovni Vyškovska? Ta potřeba, aby se ženy sdružily v jakési takové organizaci, která bude velmi specifická vzhledem k jejímu postavení a vzhledem k tomu, jaké místo vlastně v té podnikatelské činnosti ženy zastávají, tak že je to jakási odezva na tu potřebu a když jsme s touto myšlenkou přišli, tak jsme našli pozitivní ohlasy na návrh na zakládání tohoto klubu a proto jsme se domluvili vlastně s těmi spolupracujícími institucemi na tom, že vznik takovéhoto klubu budeme silně podporovat a budeme jim pomáhat. Pokud se žena rozhodne podnikat, tak i tento cíl zpravidla stojí mnohem víc úsilí než muže. Nemusí vést totiž jen firmu, ale také domácnost a vše s ní spojené. Na ženě lpí celá i domácnost. Není to jenom, že chodíte do práce nebo podnikáte, ale všichni víme, že žena se většinou stará o rodinu, musí vařit, musí vyprat, zkontroluje úkoly. Já netvrdím, že to nedělají i muži. Ale všeobecně je známo, že opravdu na té ženě to břemeno je daleko větší. Jo. O to si myslím, že to ženy mají daleko i méně snažší to podnikání a samozřejmě si myslím, že pokud rodina za tou ženou nestojí, že to většinou žena nezvládne. Ale samozřejmě víme, že z prostředí víme, že je spousta žen, které jsou samoživitelky a také to zvládají. A právě proto by i ten klub měl být jim nápomocen, aby věděli, že nejsou v tom podnikání sami. Bez podpory rodiny a blízkých by většina žen zřejmě ani podnikat nemohla. Celá rodina mě musí být nápomocná. Já když jsem začínala, tak jsem začínala opravdu jenom s rodinou. Dneska mám zaměstnance, dneska mám lidi, kteří mi s tím pomáhají, ale tak, jak si někdo myslí, že opravdu to ten podnikatelská sféra, že je hrozně jednoduchá, že každý vidí jenom už ty dovolené, vidí ty auta,
ale to není o tom, je to opravdu o velké dříně. Snad každý by chtěl vydělávat velké peníze, sám si být šéfem a pracovat co nejméně. Málo kdo však najde odvahu se do podnikání pustit a když tak učiní, tak většinou zjistí, že pracovat musí mnohem více a usilovněji, být svým pánem znamená disciplínu a vysokou míru zodpovědnosti a že zpočátku je podnikání spíše o skromné odměně než o velkých penězích. Každý to nevydrží a mnohdy podnikání zanechá. Ti, co to překonají a daří se jim, pak nikdy nemají jistotu, že tomu tak bude navěky. Tato definice samozřejmě platí pro lidi, kteří se rozhodnou podnikat a vybudovat svou živnost či firmu od začátku a tomuto cíli obětují mnohé. U žen podnikatelek to platí dvojnásob.